Celý mostáčík, mostáčík. Ale to ten mý beru levou, jo? Jo. Dveře, jo, kabinka. To je čistá. Můžem? Dobrý. Nechte ruto tam, kde je máte. V pořádku, já mám. Máte u sebe zbraň? Ano, mám. Lehněte si na zem. Dobře, jak... V kapse? Ne, naopak. Je to ostrá zbraň? Ano, samozřejmě. Je nabitá? Ano. To pan, který na vás zavolal policii, tak to popisuje úplně celý jinak. Takže pak půjdeme dolů a celou situaci vyjasníme, jo? Jak to bylo. Hotovo, je by to.